Dámy a pánové, já pozvu na pódium dalšího hosta, kterým je Peter Benz. Peter Benz je z Maďarska a je to nejrychlejší klavírista na světě. Já vám to můžu ukázat. Teď to začne. Za dvě vteřiny, za vteřinu. Takhle nepojedeme to celou minutu. A. 765 úderů za minutu. Vy to přepočítejte si to na ty vteřiny, jako. It was about, I think, 14, 15 times per second. Asi 14krát nebo 15krát za vteřinu. Pokud to zprůměrujete. But it's only for a joke. It's just. Bylo to jenom z legrace. Jasně. A ještě stále drží ten rekord? Já jsem slyšel nějak, že už by někdo. Are you still the holder of that record? I don't think so. Myslím si. No. Because you know, and I would never dream of doing it again because it's only for a joke. So. A znovu bych do toho nešel. Bylo to opravdu jenom z legrace. Máme chodem, ruce má pojištěný? Když dá takovýhle? No, actually. It's not possible. Nejsou. I think in Europe it's not possible to. V Evropě to není možné. In America of course. No, jestli. Americe, samozřejmě. V Americe je možné všechno. No. They can insure your hair. Mimochodem, já jsem tak někdy slyšel, že zahajoval v roce 2017 Proms Festival v Anglii, takže nějak během Hyde Parku pro asi 50 tisíc lidí. Takže s takovou vervou, jo, že během zkoušky hned zlomil dvě klávesy. Proto jsem se ptal na ty prsty. Yeah, that happened during rehearsal. That was really funny because that was one of the best pianos ever built. And I sat down and in the first 2 minutes it was broken. Ale se to během zkoušky a shodou okolností to bylo jedno z nejlepších pian na světě. A během pár vteřin jsem zlomil dvě klávesy. Byli šťastní všichni. Everybody was happy. Yeah, of course. Jestli to nemůže být tím, že Peter jako malý chtěl hrát na bicí, ale. Could the reason be that when you were small you wanted to play percussions? Oh yeah, of course. I always wanted to play percussions, but I only had the piano, so I am playing the percussion on the piano. Vždycky jsem chtěl hrát na perkuse, ale mám jenom to piano, tak hraju na perkuse na piano. A odnášejí to ty dobrý nástroje. No a mimochodem on pochází z hudební rodiny, že jo, tam hrál každej. You come from a musical family? Everybody. Yeah, everybody plays a little bit of music. I think my great grandfather was a founder of a music school in my hometown, so it's pretty, you know, there's music everywhere. Každý na něco hraje a můj praděda založil hudební školu v mém rodném městě. Tak to je celkem dobrý. No já vím, že Peter začínal s tím, že vydal dvě desky klasické hudby, tam je ten Chopin a tady ty party, Schumann a tak, ale pak objevil populární hudbu a začal dělat na YouTube, to se podívejte, má neuvěřitelné cover verze popových písní. Incredible cover versions of popular songs. Co k tomu přivedlo? What made you start with the songs? You know, I felt that classical music, you know, it wasn't, even though I studied classical music, it wasn't really for me. Ačkoliv jsem studoval klasickou hudbu, vždycky jsem cítil, že to není úplně pro mě. Because I felt like there's 1,000 other pianists that could play the classical repertoire much better than I do. Vždycky jsem měl pocit, že je spoustu dalších pianistů, kteří hrají mnohem lépe než já. But I did have my original ideas what I wanted to play on the piano and started experimenting with my own style or own ideas. Ale vždycky jsem měl své nápady, které jsem chtěl realizovat. Yeah, that's when I started, you know, to playing the percussion, plucking the strings, and all these things, you know, kind of to imitate other instruments. And with the help of the loop station, when it comes back together, it sounds like a whole orchestra is playing.
A takhle jsem vlastně začal jsem imitovat další nástroje, začal jsem hrát na perkuse, na piano a tak dále, abych vlastně dosáhl zvuku celého orchestru. Takhle to nějak vypadá. It looks like this. Když to hrajete takhle, tak to Despacito vůbec není špatný. Jasně. Já jsem slyšel někde, že dlouhou dobu odmítal zahrát Bohemian Rhapsody. Protože by to jenom zkazil, načež ho potom natočil. And then you did it. Yeah. So many people requested it, but I said for years that why should I? This is perfect already as it is. And so when I finally decided to give in, I thought, okay, maybe what if, you know, classical composers composed Bohemian Rhapsody, or what if Freddie Mercury was a classical composer? So it came like a different idea to make it sort of like a classical piece. Spoustu lidí to po mě chtělo, ale říkal jsem si, proč bych vlastně tuhle píseň hrál, když už tolik lidí přede mnou ji hrálo. Ale pak jsem se rozhodl, že k tomu přistoupím jako ke klasické hudbě. Říkal jsem si, jak by to vypadalo, kdyby Freddie Mercury zahrál Bohemian Rhapsody jako klasickou píseň. Zahrál to dobře, můžete si to poslechnout mimochodem na desce Pianosphere, která vyšla v roce 2023. Je taky, musím říct, že Peter Benz už v Praze hrál, jestli jste kdysi byli přesně v červnu 2023 ve Foru Karlín. A bude hrát 11. října letošního roku v pražské O2 aréně. Tam se můžete poslechnout. A já jsem někde slyšel, že kdyby nebyl pianista, že by chtěl být kuchař? So you can listen to him in O2 arena and I heard that if you weren't a musician, you would be a chef. Oh yeah, yeah, yeah. Jako že by vařil tak rychle jako hraje? I won't be cooking at O2 Arena. O2 Arena asi nebudu vařit. Jsou takový. There are people who do that. Yeah, maybe one day, but... Možná jednoho dne. I prefer to have some local foods after my concert. Ale po koncertech rád ochutnám něco místního. No to si pochutná u nás. Ale... Já jsem se ještě na závěr dočetl, že Peter Benz strašně nemá rád, když je v hloučku nějaký menší skupině lidí a je požádán, aby něco zahrál. It's mostly within friends and family, the people that I know. That to platí, když se jedná o rodinu nebo kamarády, lidi, které znám. And especially after a drink or something. Oh, play something. No, thank you. Zvlášť, když je to po nějakém drinku, lidi říkají, zahraj něco. Ale nechci. Jsem chtěl říct, jestli něco nezahrál teda. Jako... I wanted to ask you if you could play something for us. Oh, of course. Se neznáme. We don't know each other. Yeah, we don't know each other. So nejsme family, jako úplně. The lucky thing is... family. Yeah, so, yeah, I can play. Yeah? Můžu okay. zahrát. Yeah. OK, tak pojďme na to. Já děkuji. Peter Benz, Hana Kremerová, Václav Neužil, Karolina Neuwirthová, Teresa Pezměrová, Jakub Sáslava, Peter Benz. Václav Neužil, Karolina Neuwirthová, Teresa Pezměrová, Jakub Sáslava, Peter Benz.